Musím říct, že na dnešní natáčení jsem se opravdu hodně těšil, protože dneska bych se chtěl posunout trochu víc v Botánii. My jsme v posledních několika málo dílech trošku založili tady to naše Arboretum Botanium. Máme tady spoustu věcí z modu Botania. Ten mod je docela zajímavý, on musím říct, že mě překvapil, je rozsáhlej, téměř tak rozsáhlej jako Večery, i když asi neúplně tolik. Ale těch věcí, které se z něj dají vyrobit, je spousta. Takže pojďme si to tady trošinku ukázat. Máme tady samozřejmě naše zařízení na generování many. To je Endoflame, tady máme Hydroangas, tady máme mana distributor a mana půly 4, které jsou úplně totálně plný, z čehož mám velkou radost. Tady pod tím manapoolem je taková ta alchymistická kostka, takže my tady do toho manapoolu můžeme házet spoustu věcí a dostávat z něj jiné věci. Jo, vidíte, třeba když tam namířím tady ten zombie mozek, lomeno zombie maso, tak tenhle bazének mě nabízí, že z něj udělá kůži, tenhle nenabízí nic, je to právě tím alchymist katalyst, nebo něco takového. Já takhle přeměním tu spoustu těch mozků na kůže, protože mozků máme spoustu, kůží máme teďka taky dost, ale lepší, když jich máme víc samozřejmě, že? Tady je takový udělátko, který automaticky vlastně sype tady sem uhlí a Endoflames vlastně ho žerou a dělají z něj manu, protože Endoflames vlastně fungují tak, že všechno spálí. Co jsem to udělal? Co se stalo? Aha, on rovnou vypadl, protože je to zapnutý. Je to trošinku problém ve chvíli, kdy my tady máme tenhle sem chunk loader, tak vlastně já tady zapnu, naplním truhu uhlím, zapnu tady tu páčku, on to prostě pořád padá, tady ty bazanky se za chvilinku naplní a ta mana se pak někam ztrácí, takže uhlí je prázdný a many není víc, než bychom potřebovali, respektive než to může pojmout, takže to je takový trošku nedokonalý, možná bychom to měli nějakým způsobem ještě vymyslet, ale funguje to takhle. Tady pod těma hydroangiama, jak jsem zjistil, tak Falcon tam nejspíš dal Enchanted Soil, jasně. Když do hlíny dáte takovýto Overgrown Seed, takovýto velký semínko, který jsme párkrát našli někde v nějakých questech, tak ty kitky, které normálně uvarí, neuvadnou, což je super. Tady vidíte, že už jsou tu dlouho, srkají tady vodu z našeho bazénku a fungují a generují manu. Ne moc, ale díky tomu chunk loaderu to je hodně dobrý. Tak, tady jsem trošku předělal, to není úplně zajímavý, tyhle ty naše věci. Dneska bych se chtěl trošinku zabývat mana stýlem. Máme tady nějakou ocel? Nemáme tady ocel, ok, takže já musím domů ještě zaběhnout pro ní nějakou ocel. Hej, a já jsem tady udělal ještě jednu věc. Teď jsem udělal špatně, nebo dobře? Tady je. Udělal jsem si mrakoplaše. To znáte z druhé série fantastického, pokud jste někdo sledoval. Máme tady mrakoplaše, to je truhlička, která bude běhat za mnou na nožičkách. Ocho, mám z toho radost. Ani nevím přesně... Jo, to bylo v tom Falconově sestřihu, jasně. Falcon dělal před časem sestřih toho nejlepšího z fantastického. A tam právě jsem si vzpomněl, protože tam v jednom záběru byla tady tato truhla. Tak, že bych si mohl taky udělat tady. Super, nabereme nějaký železo a začneme pracovat na mana stýlu. Já vám ukážu, co to mana stýl je a jak se dělá. Tady nějaký železo, tady máme 34 ingotů, vezmeme to tady odsud. Tady nic nemáme, 17, to je aluminium, dobře. A tady to toto? Tin, to je plech, dobře. Nevadí, máme ho docela dost, teďka si myslím toho železa na to, aby se nám povedlo to, co potřebujeme. Tady je několik vlastně, jak to říct, ne substancí, ale materiálů, ze kterých můžete dělat různý brnění nebo různý róby. Když říkám tady, tak myslím v Botánii. Tím prvním, dá se říct nejjednodušším, je mana steel, což je vlastně železo, které je napuštěné manou. Dělá se to prostě naprosto jednoduše, vezmete železný ingot. Hele, mrakoplaši, já ti vezmu takhle k sobě. Protože ty bys mi tady žral všechno, co mě z toho vyleze. Vezmete železný ingot, hop, a máte mana steel.
Možná jste ho už někdy viděli, jak to vyrábíme. Každopádně spoustu monastýlů jsme našli v různých truhlách, na různých questech tady v tom světě, který se tu generuje. Já udělám toho manastýlu co nejvíc, protože ho budem co nejvíc potřebovat samozřejmě. A výborně, to je úplně takhle strašně rychle, tak to je super, poslední, super. Máme 34 manastýlů. Tak, manastýl můžete použít na mnoho věcí. V první řadě se z něj dá udělat zbroj. Manastýl armor, já vám to ukážu. A teď si nejsem jistý, jestli to zvládnu najít takhle rychle. Tak, musel jsem si pomoct tady s obsahem, takže manastýl equipment. Tady je spousta věcí o tom, jak a proč se vyrábí manastýl. A tady vidíte, co všechno z něj můžeme vyrobit. Manastýl pickaxe, používá se manastýl, akorát místo dřeva se používá living wood twig. Lopata, sekira, nůžky, meč dokonce. A tady máme to brnění, takže helma, chestplate, leggings a boots. A dokonce, když tady máme ten mod Towncraft, tak je možný tu manastýl helmu spojit s těma Goggles of Revealing, nebo jak se jmenujou, a máte vlastně najednou na hlavě brýle a helmu, což je super, to se mně moc líbí. Pojďme si vyrobit nejdřív to brnění. To je takový úplně nejvíc easy. Ten vzorec je prostě stejný. Manastýl chestplate, manastýl helmet, manastýl leggings a manastýl boots. Wow, very nice. Tohle brnění je stejně silný jako železný brnění, akorát je o trošku líp enchantovatelný. To bychom si možná mohli vyzkoušet, protože nemám s tím žádnou zkušenost. Já si rovnou nasadím. Máme tady naše úžasné diabrnko enchantovaný, ale tohle vypadá prostě hustě. Jo, ta helma je taková trošku zvláštní možná. Ale jo, nevypadá to špatně. My jsme měli trošku problém s tím zobrazováním toho brnění, protože jsme tady měli mod Animated Player a s tím modem to nefungovalo z nějakého důvodu. Prostě to brnění vypadalo úplně strašlivě. Ale fakt strašlivě teda. Nedalo se to použít. Naštěstí jsme nějakým zkoumáním přišli na to, že to dělá ten Animated Player. Falcon ho odstranil a já jsem to odstranil ze svého vlastně Minecraftu a funguje to velmi dobře. Potom je tady ještě jedna věc, která se jmenuje terastýl, což je zase takový materiál. Jehož výroba je velmi nákladná a velmi časově náročná. Já se zkusím podívat, jestli to tady najdeme. Terastýl. Tak, terastýl armor. Tohle brnění je stejně dobrý jako diamantový brnění, akorát je líp enchantovatelný a, jak už jsem říkal, je dost nákladný. Takže na to máme ještě chvilinku čas, v tu chvíli si budeme hrát s manastýlem. Kvído se nám přišel podívat na návštěvu, tady za kovářem, super. Chci toho kováře přinutit k tomu, aby tady něco dělal, aby třeba vypouštěl tamhle z rozpouštěcího bazénu železo a dával ho do truhy nebo něco takového, ale ještě úplně přesně nevím, jak do toho. Musím se na to podívat. Tak, vezmeme si helmu. Co schválně dostaneme z helmy? Uip. Jo, 30, máme dost XPku, takže... Wow, manastýl helmet. Je to enchanted manastýl helmet. Shiftem, jasně. Takže 10% dolů z ceny many. Na Mana Tools a Rods, jasně. Magic Protection 4, Gravity Resist 3, Magic Resistance 3. Wow, Reduce All Gravity Effects, vůbec nevím, co to je. A Durability 176 ze 176, když se podívám tady na tuhle tu helmu, tak ta má durability teda jako o hodně větší, no ale tak co se dá dělat. Budeme nosit ten manastýl armor. Tak, já ho potom poenchantuju nějakým způsobem, asi až nebudu natáčet, protože vás tím nebudu zdržovat. Hej, co se tady stalo? Aha, my už máme všechno železo vypuštěný. Nevím, kdo nám ho tady sežral, ale asi nám ho někdo sežral. Já tam takhle naláduju novou pec plnou.
21, super, a pak to můžeme pouštět dál. Že by Irsa už fungoval? Já si myslím, že ne, to spíš Falcon nebo někdo tady byl a trošku si s tím pohrál. Tak, tohle je první věc, kterou můžeme udělat z Man of Steelu. Já bych možná teďka zaběhl ještě zpátky tam do našeho Arboreta Botánia. A udělám to takhle. Udělám to pomocí teleportu. A nabereme tam nějaký... nikdy žádný mob, ok. Nabereme tady nějaký tamhle. A já nemám žádný luk, škoda. Musíme na to postaru. Kecej. A, ten někde padl, a, ne, to není on, ale někde poblíž nám padl Moonstone. Já se, co ty jsi zač? Nautilus? Já už to ani úplně nevykopávám, protože tady padl. Si všimněte, že tady je jeden, wow, dokonce dva. Támhle v dálce někde máme jeden taky spadlej, tam v poli další. Je toho nějak moc. Tak, tady si nakutáme trošku Living Woodu, já jsem přemístil tyhle ty... Wow, co to stalo? Přemístil jsem tady tyhle ty kitky. Teď si z hlavy nespomenu, jak se jmenujou, hned vám to řeknu. Máme nějaký dřevo u sebe? Nemáme. Pure Daisy, který vlastně mění dřevo a kámen na ty kouzelné věci. Já to jenom takhle v rychlosti vrznu trochu dřeva. 8, to by mělo stačit. A... protože ono to zavazilo tady takhle přímo v cestě sem tady k tomu našemu generování many, což se mi nelíbilo. Tady jsem to posunul sem, můžeme to trošku rozšířit potom, ale zatím si myslím, že tady těch materiálů máme dost a dost. Takže není potřeba rozšířovat. Ono to trvá asi jenom minutu, takže není prostě problém to nějakým způsobem si vygenerovat znovu. Tak, budeme potřebovat udělat tweak. Uděláme si Man of Steel meč, Man of Steel sword. Takže ten použijeme tady takhle twig a použijeme na to dva Man of Steely a máme Man of Steel Sword. Což je fajn. Shift Durability 300-300. Tady ten durabilitu nemá, ale má jim samozřejmě mnohem vyšší. Plus 18, plus 6 attack damage. Tady ten meč je prostě mnohem lepší než tady ten Man of Steelovej, ale děláme botány, tak bude mít chvilku Man of Steelovej meč. To si myslím, že není nic proti ničemu. Mohli bychom si vyrobit ty další věci z toho Man of Steelu, ale já bych teďka nerad nějakým způsobem zdržoval. A chtěl bych vám ukázat ještě jednu věc. Tady máme zombie hlavu, ale já si pak dám do trochu, nebudem tady dávat. To je novinka tady, to tady nebyla. Někoho tady obtěžovala zombík, tak jsem asi narazil na kůl, aby sloužil jako výstraha. Man of Steel brnění a Man of Steel věci, které můžeme vyrobit, jsou cool. Nicméně Botania přichází s konceptem takzvaných baubles. Baubles to znamená v překladu cetka nebo tretka. A my si můžeme vyrábět různé cetky a tretky, které nám budou pomáhat. Ty cetky a tretky budou samozřejmě kouzelní. Umístují se sem. Tady vidíte baubles. A tady jsem se podíval ten monokl, když jsem ho použil v tom livestreamu, protože já jsem na něj klikl najednou a neměl jsem ho a byl jsem zmatený, kde je. Takže dal se do toho jednoho slotu, vlastně to jsou věci, které se nosí na krku v uvozovkách. Nevím, proč se tam dá monokl, asi protože na oči tam není žádná jiná věc. Můžeme mít dva prsteny a jednu šerpu nebo opasek, nebo něco takového. A já bych začal s těma prstenama. Na Baubles tady máme speciální kapitolu a vidíte, že jich můžeme mít mrtě moc. To, co nás zajímá, je teďka Band of Mana a potom Band of Aura. Protože Band of Mana dělá to, že na hráči pomalinku vytváří a generuje manu, která se ukládá, myslím si, do věcí, který máte v inventáři. Asi nejsem úplně přesně jistý. Easily One Ring. Jasně. Tak možná, že ho bude muset nabít nějakou manou někde, ale to by měla vyřešit potom ta Band of Aura, kterou si ukážeme za chvilinku. Tak, potřebujeme jednu mana tabletu. Nevím, jestli ten překlad tablet je správný, když říkám mana tableta, možná je to nějaká mana destička, ale je to taková docela veselá věc, která vám umožňuje transportovat manu.
Já bych ji měl mít někde u sebe, v větším než malém množství. Jasně, tady. Na tablet. To, když je modrá, znamená, že je už nějakým způsobem naplněná, takže musíme vyrobit novou, protože tam je potřeba prázdná? Pojďme to vyzkoušet. Možná jo, byla tam vidět, že to je prázdný, ale to bylo takhle. A k tomu na tableta, jasně. Tak jo, je potřeba, aby byla nová a čerstvá, takže vyrobíme novou a čerstvou na tabletu. Respektive nemusí být nová a čerstvá, ale musí být prázdná. Tak, Lexica Botania. To mě tam neposune. Takže já budu muset vymyslet, jakým způsobem se dostaneme k receptu Mana Manipulation. Tady. Super. Potřebujeme 8 Living Woodů a Mana Perlu nebo Mana Diamond. Takže Living Wood nebude problém a Mana Perlu tady máme taky, protože kluci, tady koukal jsem se, udělali spoustu zásob dopředu, což je super. Takže Mana Perla a Living Wood. Tak a toto je Mana Tableta prázdná. Já ji nechám hrnout tady a uděláme si ten prsten. Super. Band of Mana. Aha, když se podíváte, tak opravdu ona má vlastně zásobník. A když se podívám sem, a dám to sem, tak mám Band of Mana, která je ale prázdná. Takže fakt to funguje jako mana tableta. Já když chci naplnit mana tabletu, tak ji musím hodit tady do toho z toho bazénku a ona z něj vycucá část té energie. Máme dost living woodu. Pojďme si to ukázat. Vyrobíme se ještě jednu mana tabletu. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tak, doplníme to později. A abyste viděli, jak to funguje, protože ono to úplně z toho popisku, jak to člověk říká, nemusí být patrný. Tady to děláme takhle. Žic. A tak, mana tableta. Já uklidím sem ten living rock, ať ho netaháme. A prostě úplně normálně, jednoduše vezmete a hodíte ji tak do bazénku. No se tam bude chvilku koupat, vidíte, jak vlastně tam lítají ty modrý blesky, to je taková ta defaultní animace tady. Kde pak já mám, tady mám takhle tebe. A když se na to budu koukat, tak ta mana z toho pomalinku ubývá, protože se přesouvá do té tablety. Myslím si, že jedna mana tableta může pojmout až polovinu tady toho z toho mana půlu. Nebo víc? Wow. Jo, vypadá to, že už je nacucená. Já když si vezmu, jo, tak je úplně plná. Kdyby nebyla úplně plná, tak tam dole vidíte tady ten progress bar a víte prostě, že ještě do sebe může dostat nějakým způsobem nějakou manu. Já ty mana tablety dám sem, tu si nechám, vrátím si zpátky do inventáře. Vy tu mana tabletu můžete použít za prvý k přenesení many do jiného mana půlu, to znamená, že jakoby někde se vytvoříte nějakou strukturu, která potřebuje manu. Nechcete tam vytvářet tady tu strašnou strukturu na generování many, tak prostě jenom naložíte manu do mana tablety a odnesete to do toho druhého bazénku, on se naplní, což je super. A nebo z ní můžou brát vlastně manu věci, které používáte, protože můžete mít spoustu různých věcí, předmětů, které se třeba sami opravujou a ty potřebují manu samozřejmě. A když nemáte ten mana ring u sebe, nebo tu mana band, tak musíte mít tablety. Je to taková docela dobrá věc na přesouvání many. Tak, co nás ještě zajímá, protože abychom neustále nemuseli běhat sem a naplňovat vlastně ten prsten, který máme tou manou, tak my můžeme vyzkoušet, vyrobit si, jak pak se to jmenuje, Band of Aura. Což je prsten, který by teoreticky Rune of Mana, sakryš, měl vyrábět manu. Tím, že ho máte u sebe, tak on pomalinku vyrábí manu a tu manu ukládá do věcí, které máte u sebe. To znamená, že když máte Band of Mana, tak tady ta Band of Aura by měla pomalinku nabíjet a vy z ní můžete potom čerpat manu do těch věcí dalších, které používáte, což je výborný nápad. Nicméně, Rune of Mana
pochybuji, že tady budeme mít Rune of Mana. My tady máme Rune of Mana, tak to je úplně úžasný. Já mám lehce plný inventář, takže já ty nepotřební věci narychlo vyházím sem. Gunpowder kost. Tady ty věci, z těch se obejdeme. Naše úžasné brnění, aspoň se můžeme dát opravit. A pustíme se do toho. Takže myslím si, že máme akorát 4. Super. A sem dáme takhle. Šups. A máme Band of Aura. Já ji takhle vezmu. A, sorry. Nasadím si. A v tuhle chvíli už bychom měli dostávat manu. Tak jo, možná vám přijde jakoby divný, k čemu všemu ta mana u nás může sloužit. Nebo ne divný, ale zajímalo by vás to. Já jsem si tady vytvořil Living Wood Bow, což je super. Tady ten luk dělá to, kromě toho, že je silnej, tak dělá to, že on se sám opravuje. Pokud u sebe máte nějaký zdroj many, tak on se sám opravuje. Naprosto perfektní věc. Víte, že když nosíte sebou spoustu věcí, tak ty věci prostě se poškodí a vy je musíte buď ručně spravovat, nebo je dá do nějakého arcane reconstructoru, jako máme tady, jako teďka udělám s tím brněním. A tady ten luk konkrétně, tak se opravuje sám. Což je super. Já jsem si brnění schoval sem. Tak, opravíme si to. To, jak vidíte tady tu mana tabletku, tak už vidíte, že není úplně plná. A to právě sežral tady ten luk. Vystřelil jsem asi stack šípů. Takže to je docela dobrá věc. Já vám pak najdu nějakýho moba, který ho můžeme zlikvidovat. Co tady se děje? Tady máme nějaký stone. Vintium dust, dobře. Sem bychom ještě měli dát... Ah, sakra, to bylo dobrý, to nevadí. Sem bychom ještě měli dát takový ty fokusy, aby se nám to rychlejc nabíjelo všechno. A aby to rychlejc peklo. To je kill factor, to je taková magická pec. Chci vám ukázat ještě jednu věc. Jak si pořád stěžuju na to, že když prší, tak to se mnou tak jako pohazuje a tak. Tak tohle je vlastně Oculus z Ars Magicy. A tady vidíte tu můj afinitu na ten vzduch, na ten prvek, který se jmenuje Agile, nebo myslím si, že to je vzdušný prvek, tohle z toto. To tak. Frozen Footsteps, jasně. Já hodně používám takovýto kouzlo na to skákání a protože hodně používám, tak ta afinita se mě zvyšuje a jsem light as feather. Začal jsem používat Fireball, uvidíme, co nám to přinese, si tady to brně 61,70. Já se musím dívat, jestli to nějakým způsobem snižuje tohle toto, nebo jak se toho zbavit. Kdybyste někdo viděl, jak se zbavit tady ty affinity, tak mi to prosím řekněte, protože mi to fakt prudí. Je to dobrý v tom, že já vyskočím dva bloky vysoko, ale když prší, nebo když je někde proudící voda, tak to se mnou jako nedělá moc pěkný věci. OK, takže dneska jsme se podívali na Mana Steel. Jeho výroba je snadná, co jste si všimli. Udělali jsme si Mana Steel Armor a Mana Steel meč, takže budeme chvilinku nosit tady tohle toto. Já si ten Armor nejdřív, tady vidíte další Moonstone, trošku enchantu, aby byl prostě nějakým způsobem použitelný. Podívám se na další věci z toho Mana Steelu a začneme potom pomalinku se připravovat na Terra Steel, protože s tím bude mnohem větší sranda. Jak už jsem říkal, Terra Steelový brnění má výdrž... Má výdrž diamantovýho, akorát se dá líp enchantovat, což je bomba. No a když jsme vytvořili nový ty brnění, tak si myslím, že by bylo dobrý, abychom navštívili naši výstavu brnění, nebo muzeum brnění. Pro ty, kdo to neznáte, tak tady je spousta nejrůznějších typů brnění. Začínáme úplně jednoduchým, železným, enchantovaný, pak zlatý, drátěný, tady máme diamantový. Ještě nemáme žádný diamant enchantovaný, možná bych se mohl dát to svoje. A nemáme tady kožený, si myslím, je to možný. To je zajímavý. No a tady máme Mana Steel Armor. I s Mana Steel mečem. Já jsem si samozřejmě zkoušel, jak se s tím pracuje, takže tady máme jedno brnění navíc, který tady prostě zůstane a bude a všichni se na ně můžou koukat. Tady sem potom vedle postavíme Terra Steel Armor. OK. Doufám, že se vám dnešní díl líbil. Napište, jestli jo, nebo jestli ne. Napište, co byste chtěli třeba vidět příště, pokud máte nějaký nápady. Hej, jo. Čau, nic jim skočila do cesty. Pokud máte nějaký nápady, nebo by vás něco zajímalo, ať už uděláte cokoliv, tak se hlavně mějte fajn.
hrajte a uvidíme se u dalšího dílu fantastického nebo jiného videa. Zatím, čau.